Dnes se budeme zabývat foukací harmonikou. Harmonika je ruční hudební nástroj, na který hudebník hraje vyfukováním vzduchu nebo jeho nasáváním. Vzduch, který do harmoniky proudí, rozkmitává plechové jazyčky. Plechové jazyčky svou velikostí upravují vydávaný tón. Každý otvor má dva jazyčky. Jeden se rozkmitá po vydechnutí vzduchu a druhý naopak po jeho vdechnutí. Plechové jazyčky jsou připevněny z jedné části na destičce a druhý jejich konec je volný. Celá plechová destička je pak umístěna nad otvory v harmonice. My se budeme zabývat tím, jak správně je taková harmonika naladěná již z výroby. Použili jsme harmoniku značky Hohner laděnou do C. Tento typ se nazývá diatonická harmonika. Tato harmonika se používá zejména v bluesové hudbě. Základem ladění je sedmitónová diatonická stupnice. Každá harmonika je laděná do určité tóniny. To je důvod, proč má většina hráčů harmonik celou sadu. Je možné hrát dvěma způsoby. Prvním je tzv. Straight harp, kdy hráč používá ladění shodné s tóninou písně. Tedy píseň v C se hraje na harmoniku laděnou do C. Naopak při druhém stylu, zvaném cross harp, se používá harmonika laděná o jeden tón dále v tzv. Kvartkvintovém kruhu. Tedy, pokud je píseň v tónině C, harmonikář používá harmoniku laděnou do G. Pokus probíhal následovně. Nejprve jsme vybrali tóny pro testování. Tyto tóny se nacházely po celém spektru harmoniky. Byly vybrány tóny tvořené vyfukováním i vtahováním. Těmito tóny byly C2, E2, C4, D1, F2 a tón A3. Po nahrání jsme si pomocí programu nechali vypsat frekvence konkrétních zvuků. Ty jsme pak porovnávali s tabulkovou frekvencí daných tónů. Výsledky našeho měření můžete vidět v této tabulce. Nejpřesněji naladěný tón byl tón E5, tedy pátá dírka foukaná. Zde se měřená hodnota lišila od tabulkové o pouhé 2 Hz. Naopak nejvíce rozladěný tón byl tón A3, tedy desátá dírka tahaná. Zde se měřená hodnota od tabulkové lišila od celých 29 Hz.